Taste the dirt as I hit the ground. You were there, you were there through it all. How far are you gonna go before you know what you should have known all along? Now at last I can fall into your. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Radkou Nevlidovou. Ano. Také vás, slečno Nevěsto, dotáži, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Petrem Čechem. Ano. Breathe.